Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání? Dobrá, tak tady jsem jich sám říká, že dobrá. Já myslím, že jsem tady po třetí. Poprvé to bylo v roce 2010. To jsem měl veliký strach. Protože tuším, že moje kdysi partnerka na pozvání do pořadu Uvolněte se, prosím, odpověděla, že by se tady neuvolnila. Jo? Ale nemyslela to tím, že by jí nebylo příjemně, ale měla strach samozřejmě z pana Krause. A, takže to byla poprvé, to byla velká tréma, po druhý to bylo v roce 2018. To už bylo lepší a dneska se na to vyloženě těším. I když nevím, co mě čeká, protože v tomto pořadu to je nevyspytatelné vždycky. Ne, vůbec nemám a vlastně je mi to docela jedno. Ono to souvisí s tou ztrátou ambicí, ať se mě lidi ptají fakt na cokoliv, mě to je úplně fuk. No, já bych se ho zeptal, jaké to je takhle dlouho žít s pořadem, který nestrácí sledovanost, který má obrovskou popularitu mezi diváky a docela mě překvapuje, protože to tak vypadá, že to je pořad určený spíš jako lidem vysokoškolsky vzdělaným, ale já znám spoustu lidí, kteří se o to zabývají, dokonce i mladých 15, 16 letých lidí, jaký to je vlastně to dělat tak dlouho a pořád na takovéhle top úrovni. To mě zajímalo moc, kolik do toho musí dát času, nebo jestli se to už stává časem rutinou, když o tom bezpochybuju, protože vždycky to má esprit, šmrnc, takže to by mě asi zajímalo moc, jak on žije s tímhletím pořadem. Je, to už fakt dávno nemám. Já se na to opravdu moc těším. Cítím se dobře. A vlastně to je na té mý profesi jako zvláštní, že mě fakt už o nic nejde. Jde o to, že tady bude asi fajn, že to bude příjemný, že tady nikdo mě nechce kroutit rukama za zády a lámat nohy, takže se na to těším a jsem úplně bez trémy. Taky. Moc krát děkuju, krásný večer. Taky.